Tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska to je takový nečekaný kartol, protože jsem se překvapil i já sám sebe. Je to o YouTube odvodech, pak řeknu něco o sobě a pak něco o PewDiePie, Pítovi TV a tak. Možná to spojím s tím druhým tématem. Vůbec to není připravený, ale uvidíme. Tak jdem na to. Ten hlavní důvod, proč to chci točit, protože jsem si teďka jenom zkouknul krátký video od Jörg Šprávého, což je ten týpek, co založil YouTube odbory, nedávno jsem na to točil a předtím jsem točil dalších x videí na tohle téma. A jak už jsem zmiňoval, ty YouTube odbory se zdají být takový jakoby směšný a že to je nesmysl a tak. A teď ten poslední vývoj, jen to rychle zrekapituluji, byl ten, že po dlouhý takový jakoby vágní činnosti se spojil Jörg Šprávé a YouTube Union se spojili s IG Metall, což je velká odborová organizace německá, která je zvyklá vyjednávat s velkýma zvířatama průmyslu a tak, mají dlouhou tradici, armádu právníků a tak. No a oni dali nějakých 6 požadavků, co mají na tu YouTube, aby byly transparentní pravidla, aby se dalo jednat s lidma a ne s botem, aby vás neřešili jen boti, ale lidi, aby prostě nějaký velký změny se diskutovaly s komunitou a tak dále a tak dále. Tohle všechno najdete na stránce fair2info, já vám odkaz dolů, nebo se podívejte na to moje minulý video. A měli tyhle ty požadavky a požádali, nebo vyžádali si od Google, aby s nima šel do jednání, jinak je zažalujou. A ta žaloba je postavená na dvou hlavních věcech, tak jsem to říkal na porušování GDPR, ani nevím v čem přesně. Asi ohledně toho, co všechno YouTube sleduje na ty creatory, jako jejich data, že nějakým způsobem sleduje a nedává se na to koncent. A druhá věc, která je asi jakoby taková zajímavější a dramatičtější, že YouTube, vlastně Google, porušuje evropský pracovní zákony, protože vzhledem k tomu, jaký podmínky má vůči těm tvůrcům, tak vlastně se to nedá nazvat partnerským vztahem a to, že to jsou nezávislí tvůrci, a že ty lidi jsou de facto vlastně takový, jako, že jsou nějakým způsobem zaměstnanci, se to dá interpretovat toho YouTube. Takže Google by měl platit prostě, já nevím, nemocenskou a dovolenou a takovýhle věci, což se zdá jako naprostá kravina. Ale dá se to takhle vykládat a samozřejmě ten jejich argument pro to je takovej, že, nebo argument, proč to dělají, tohle je, protože to je mediálně vděčný a tak. A dali termín Google na jednání do 23. srpna, což už bylo. A ono to vyšlo. A mezi tím, co ještě, to se k tomu hnedka dostanu, mezi tím, co ještě proběhlo, bylo, že o tom psali dost různý média a tak. Ku podivu, o tom i na YouTube se to trochu řešilo. Na českém YouTube jsem nechytil žádný video, kromě mýho, jo. Říkal jsem si třeba Daklok, že by o tom mohl natočit, on dělal takový rekasty na tyhle témata. Když jsem mu to poslal na Instagram do zprávy, já nevím, jak se s ním skontaktovat. Ale prostě bez odezvy, tak třeba se to teďka trošku pohne, protože fakt přišli do toho jednání. A těsně předtím, než teda vypršel ten termín, tak opravdu Google napsal oficiální dopis podepsaný nějakým velkým hlavounem, že budou jednat. A pak dali ještě vyjádření do tisku, že vlastně není moc tak jako o čem jednat, že ty požadavky jako nechtějí o nich jednat, ale že se tak můžou sejít. A to hnedka komentoval ten týpek z toho IG Metall, typ stylem, on to i říkal ten Jörg Šprávé, že ty IG Metall mají jako velký zkušenosti s vyjednávání s velkýma firmama a že ty velké firmy jsou jakoby těžký vyjednávači. Tak ten týpek z IG Metall říkal hnedka, jo, tohle oni říkají vždycky, že vlastně vždycky, když firmy jednají s odborama, když už se s nima odhodlají jednat, tak řeknou, že vlastně tam o těch požadavcích nemá smysl jednat, ale že i tak si můžou pokecat, takže prostě najíždějí na takovou typickou linku. Takže proto i o tom chci mluvit, i pro všechny, co si myslí, že to je kravina, že prostě to fakt může být zajímavý sledovat, protože ten proces vyjednávání, jako jak to bude probíhat, určitě o tom budou nějaký updaty, takže pokud vás to zajímá, tak jděte na Facebookovou skupinu YouTubers Union nebo na fair2info a klidně se připojte do té skupiny, ať už jste tvůrci nebo diváci, ať sledujete to info čerstvě, já o tom zase tak točit asi často nebudu. Jo. Ale každopádně, když se to nějakým způsobem posune, tak třeba nějaký update zazná. No a ta druhá věc, o který jsem chtěl mluvit, protože jsem si říkal, že tohle je krátká věc, já ty krátké videa moc nedělám, tak je obecně o YouTube, o změnách YouTube. Aha, ono tady učí, já mám otevřený okýnka, tak moment. Tak, a ta druhá věc se týká YouTube jako celku. Já nevím, co o tom řeknu, jo. Ale začnu tím, že vlastně můj kanál už má docela dlouhou historii, moc se nahoru neroste. Mám teď takového jednoho nového hejtra, který určitě bude pod tímhle videem tady, až je trapnej, ale ten komentář si najdete, já ho když tak zase připnu nahoru, jak ten poslední.
ve smyslu, že jsem úplně nesmyslený youtuber, že se na mě nikdo nedívá a tak. A já mám nějaký jako měřítka, jak sleduju, jakou mám sledovanost, ale poslední dobou, nějakou další dobou, to celkem jako spadlo. Dřív jsem měl průměrnou sledovanost i vyšší, teď mám trošku víc subscribe, ale ta sledovanost je průměrně nižší. A přemýšlel jsem, čím to je. Určitě jsem mohli změnit nějak trošku jako algoritmy. Druhá věc je, že točím furt jako stejně, nemám žádný progres a ty moji diváci prostě mohl se mi přestat bavit, jo. A vím o spoustě diváků, který mě sledovali dřív a na YouTube úplně přestali koukat, protože to jsou starší třeba lidi. A ty prostě ten YouTube nemá jako středobod života, tak na mě prostě přestali koukat, ale mám nějaký diváky věrný, i ty starší, občas se projeví tím, že napíšou komentář a takhle. Ale mohl jsem prostě ty lidi přestat nudit, tak tomu se ještě dostanu. A pak další věc je, že jsem dřív točil jako častěji, tak to možná taky jakoby udrží tu sledovanost vyšší, teďka točím tak jednou za týden, jak to vyjde. A střih. Já už vím. A ještě jsem k tomu chtěl říct, že to je takový trošku jakoby paradox, že já poslední od nějakých jako 30-40 videí zpátky jsem točil takový video, že trochu zvažuju, jestli ten YouTube, jako kam jde ta moje cesta na YouTube, že jsem zjistil, že ty moje názory nejsou zase tak slavný a neumím to tady argumentovat asi nebo něco takového. A prostě jsem začal na tou tvorbou víc přemýšlet, začal jsem promýšlet nějaký nový koncepty, slíbil jsem nějaký experiment, který jsem nedodržel, protože jsem si to zkoušel a nebylo to úplně ono, ale furt na to myslím. A začal jsem víc řešit, abych ty videa byly lepší, abych neříkal furt jakoby. Jsem i když už točím něco, tak netočím třeba tolik za jízdy, protože to někomu prostě nemusí vyhovovat a rovnou to vypne a tak. Prostě jsem za to začal nad tím víc přemýšlet, ale zároveň jsem nepřestal točit tak často. A od té doby ta sledovanost jakoby klesá, i komentářů je míň a tak, jo. Ona ta sledovanost vyšší taky může být, mohla bývat tím, že vlastně se tam dost komentovalo, já jsem dost odpovídal, lidi odpovídali mě. A vlastně, když jdete na video odpovědět na komentář, tak asi tomu videu zvednete views, bych si typnul, že to tak funguje, asi by mohl. Takže i tím, že už se tolik nediskutuje pod mýma videama, tak to prostě spadlo. A od té doby, co to jako hrotím, tak to tam, tak to není. Ale já to kvůli tomu úplně takhle netočím, i když samozřejmě je to trošičku demotivující, ale já točím kvůli tomu, že mám prostě takový nutkání a baví mě to. A furt mám otevřený to, ten prostor to nějak zlepšit, jo. A spousta youtuberů točilo třeba 2 roky do šuplíku a pak najednou vylítli, protože změnili koncept nebo se změnili trendy ve sledování a tak, jo. Pstruh takhle točil dlouho, naslepo, Daklok taky, Píta TV taky a tak. Ale vrátím se k tomu, že jsem říkal, že jsem mohl přestat bavit ty moje diváky, protože tohle se děje i mě, když sleduju jakoby nějaký youtubery, jakoby. Protože se mi to stalo teďka u 2 youtuberů, který sleduju, nebo sledoval jsem, nebo i víc, ještě něco. A některý jsem začal sledovat zase víc, Cynickou svině sleduju pořád. Když jsem předělal na svém kanále, jak tam mám vpravo, co sleduju za youtubery, tak jsem to trochu překopal a nechal jsem tam ty, který opravdu sleduju. Ale třeba, i když odběr jsem PewDiePie nezrušil, tak vlastně nebudu koukat na PewDiePie už. On točil ty meme reviews a tyhle ty věci. To mě prostě bavilo, byla to i docela sranda a memes mě taky baví. A pak najednou se stalo to, mimo jiné, že se teďka teda oženila, má parádní video ze svatby, pokud jste ho neviděli, nevím, jestli bylo v trendech, ale prostě určitě to kolovalo po síti. Ani Daklok o tom nemluvil, o PewDiePie je furt vykrádat, jo, a asi se ho dám i do názvu Dakluka. Tak to, tak prostě o tom netočil, ale má profesionálně udělaný video z té svatby, ještě v nějakých gardens v Británii to prý bylo točený, nebo se ta svatba konala, já to nepoznám, ale říkal to kolega z práce, co taky PewDiePie sleduje. I když taky ne tolik, protože točí ten gaming. Takže se podívejte na to jeho video ze svatby, já ho dám do popisku. Ale vrátím se k tomu, že točí teďka hry. Protože tak nějak haluzně se dostal k Minecraftu, protože si ta komunita dělala srandu, že ještě nehrál Minecraft a 100 milionů subs a tak. Tak prostě natočil jedno video z Minecraftu, začal hrát Minecraft, protože ho nikdy nehrál předtím. A začal ho to prostě bavit. Úplně ho to baví tak nehorázně, že prostě to je ten styl asi přesně ideální hráč Minecraftu, což já třeba nejsem, mě Minecraft nebaví, protože já hraju taky lineárnější hry a prostě mě nebaví, ty se sandbox hry mě prostě nebaví, protože spíš jdu potom, abych to dohrál a ne si kreativně něco vytvářel, nejsem moc kreativní. Jo, ale on prostě dělá úplně blázní stavby a když hraje tu hru, tak strašně jako roleplayuje a tak. Takže pokud to někdo sledujete a tu jeho Minecraft série, tak to jistě víte. Takže prostě teďka točí ty Minecraft videa. Má na tom brutální views, úplně mu to vylezlo. Už je teďka na 100 milionů subs díky tomu.
A hlavně ty jeho videa herní nejsou demonetizovaný, protože on ty svý videa, co dělá předtím, tak měl často demonetizovaný. Ty různě reakční a ty memes a takový jako trochu edgy občas a tak. A tohle nemá monetizovaný, je to vždycky prostě na, číslo jedna v trendech gamingu a tak, jo. Takže mu to úplně pustlo kanál. A teďka, kromě Minecraftu, začal hrát nějaký další hry. Tam má další videa. Takže je celkem jasný, že se na ten gameplay prostě, že u něj zůstane. Pionus už nebude točit. Což bylo taky super, jako zprávy prostě z té scény a tak. O těch YouTube odborech, kdyby on natočil, to by mělo takový hype a taky nic. A občas bude dělat toho Lovaj, jakoby jednou za čas, že si chtí svůj Reddit. Jenže tam bude mít zase samý memes na ty jeho hry a na Minecraft a tak, a to je taky nuda prostě. Takže fotběry si ho nechám, kdyby občas natočil něco zajímavého, ale prostě koukat na ní. A další člověk, u kterého jsem odběr i zrušil vlastně, je Pita TV, že? Zrušil jsem ten, ne, nezrušil jsem, asi ne, protože by taky občas mohl něco natočit. Ale on prostě úplně tak jako vyhořel a točí prostě úplně vynuceně nějaký reddity a takový videa, různý challenge a tak, jako něco, jako točí Mr. Beast a další lidi to po něm opakují. Unspeakable je třeba jeden takový kanál, to sleduje můj kluk pětiletej a baví ho to. A tak tam jsou různý tyhle challenge a fyzista, že u nás. Tak začal točit tyhle videa, ale je úplně na něm vidět, že to točí prostě z donucení, aby prostě měl nějaký videa, kde si mu views. Dobrý video, kde ho se třeba natočil Lukas TV, tak na to dávám do popisku, to si můžete podívat. Taky novější kanál, který sleduju, který točí víc taky jako reakční videa, je už reakční videa, tak videa, tak mu to docela leze. I si s tím dává víc práce než já, takže si to zaslouží. Jo. Ale prostě ten Píta taky takhle přestal točit. Zase koukám hodně na tak kluka, ten mě baví. A takhle se to jakoby mění, jo. Takže ty youtubeři vás prostě časem přestanou bavit, jo. Proto je možná dobrý, že skončil tehdy ten struh, protože by mě třeba taky přestal bavit, protože to bylo více méně ke konci furt stejný, jo. Ty asky a ty jeho názory se furt opakovaly a tak. Takže se tohle mění a potkává to asi mě. A jako nejsem zas tak progresivní, abych asi nabíral nový diváky, ale točit budu prostě dál, protože mě to baví a mám fakt takový nutkání, že prostě chci natočit video a snažím se v hlavě vyškrabat nějaký téma. Pak si na to dělám ty poznámky, aby to video dávalo smysl. I to pak prostříhám, když tam mám hodně těch jakoby, tak to jakoby stříhávám a tak. Takže třeba to ponese někdy nějaký ovoce. Nedávno mi přišla zase platba už druhá za YouTube za ty 2 roky, tak už jsem na tom vydělal 4 000. A tak. Pak jsem si taky říkal, že bych si mohl založit jako Patreon nebo něco takového, ale prostě to fakt jako ne, protože nechci od nikoho peníze za tu moji jako divnou tvorbu, jo. To bych musel fakt dávat něco přínosného. Ale jsou youtuberi, kteří jakoby se na tomhle se toho chytlí, když nemají za tolik views nebo sledovatelů, tak si prostě jdou přes ten Patreon, a protože mají nějaký vyhraněný obsah. Jednoho youtubera tak mám na mysli, ale nebudu říkat kterýho, protože ho nechci promovat zase tak. Tak prostě ty lidi na tom Patronu má a zaslouží si to asi, když ty lidi mu to dají, tak si to prostě zaslouží. Jo, ten Patron si myslím, že je dobrá věc. Cynická svině se na tom schopil dobře a to je super. Standa se na to taky pokoušel přejít. Jo, Standa Show, to je další youtuber, kterýho jsem vlastně přestal sledovat. Jeho styl rozhovoru prostě nebaví. Jo. Já mám rád víc ty podcastový rozhovory, Joe Rogan třeba, jo, nebo se teď koukám na Xaver Live rozhovory, jo, protože to je aspoň jakoby je to vtipný a je to hodně zajímavý jako týpek novinář, jo. Prostě trošku jiný než ostatní. A ptá se na jiné věci a je to prostě v tom zajímavý. Takový lidovej. Jo. Ale prostě Standu jsem přestal koukat, protože to mě nebaví, no. Teď jsem naposled, ani nevím, na co jsem koukal naposled. Takže tak. Ale taky mu přeju, ať mu to roste, protože prostě je to aspoň nějaký kvalitní content a ne nějaký trapný dětský. Takže tak. To je asi všechno k těmhle dvou tématům. Napište mi do komentářů, co si myslíte o YouTube Union a pokud to podporujete, tak se tam fakt ním připojte, ať je podpoříte na tom Facebooku a dostáváte nějaký čerstvější info, protože teď to jednání bude snad někdy brzo a z toho hnedka bude prostě pro nějaký informace. A pak mi napište něco, co si myslíte o mý tvorbě, nevím, napište klidně, jo. Ale i třeba o tom fenoménu toho znudění těma youtuberama s PewDiePiem, Pita News a tak. A nějaký, třeba doporučte nějaký youtubery, na který koukáte nový. Mě baví to podobný to, točím já, takový nějaký názorovky asi, nebo baví mě podcasty hodně sledu. Jo, a tak. A pokud se vám tenhle podcast líbil, tak hoďte like. Podívejte se na Facebook a Instagram můj, kde jsem tak nějak aktivní na Facebooku, nějaký zákulisní věci z tvorby, to už jsem říkal. Na Instagramu to je takový osobnější. Myslel jsem si, že trošku nějak rozjedu Twitter, ale to jsou vždycky ty moje nápady, takže to zatím není. A tak. No.
A to je všechno. Takže díky za dokoukání a uvidíme se u dalšího videa, který fakt bude kdo ví kdy a kdo ví o čem, jako to dnešní. Tak čau. Mám outro, tak to nebezpečně bych vůbec neměl jezdit, ne? Přece ani natáčet za jízdu.